Takže jo, jsem ono, máme tady další video a dneska jsem si tady vytvořil nový účet, non-prime, a mým cílem bude vlastně tady nejdřív dát level 2, abych mohl hrát normálně matchmaking. Chci rychle poděkovat Marťasovi a můj video model najdeš v popisku. Potom po několikátí děkuju Rainovi, SK1 Freakovi, Ghostovi 420, Fante 69, zase Rainovi, Skrillemu a podpis samozřejmě dostal, Deximu taky, děkuju moc za to, podpis dostal Samíkovi, Boomovi, ještě jsem, jestli, hele, to úplně nevím, hele, na nějakým streamu, když tak, ale takhle úplně nevím, děkuju moc Meriotovi a ještě děkuju zase Rainovi, Windlieslovi, LOL, tomu jsem taky dal podpis, Fuzlovi děkuju moc taky, už po několikátý, Kverdimu děkuju moc, hezký tady komentář k tomu, děkuju Kalimu, a opět Rainovi a ještě jednou Windlieslovi a budu dát žádat like u tady to videa a sup, enjoy. A potom na základě počtu her a prostě budu si dělat statistiky a zajímá mě, kolik her budu potřebovat do globálu, kolik hodin, jaký budou průměrný killy, KD a všechny statistiky budu vždycky zapisovat. Můžete napsat například, tady to bude nultý video, kde jenom naexpíme se na ten Prime, což je level 2, uvidíme, jak dlouho to bude trvat. A od třetího dílu normálně začneme matchmaking s tím, že i na streamu pak samozřejmě to budu hrát a uvidíme, jak říkám, jaký staty nám vylezou. Původním plánem bylo, že to udělám ze serveru 1 až na ten globál, ale říkal jsem si, že takhle podstatě fresh nový účet, sice jako zkušený hráč, ale prostě jak dlouho to bude trvat. Dalo mi to 1500 expů, 2000 dokonce, no jinými slovy budu potřebovat ještě odehrát dvě hry na DMku, takže to rychle teď udělám. OK, takže už mám level 2, zabralo to teda v podstatě nějakých 20 minut zhruba, protože jsem se vždycky přepol na hru, no 25 minut, protože jsem se přepol na rozehranou hru. A no to podoknout, že už na tom deathmatchi jsem hrál proti asi tak v jednom zápase nikdo, v těch dvou zbylých minimálně dva obvious cheatři, co se prostě točili a tak dalších pět třeba hagajů, co prostě dávali prefery hlavě za běhu, prostě pořád, po každý a to bylo jenom v mým týmu, teda v enemy týmu, takže nevím v jakém týmu, takže to chci taky podotknout, že samozřejmě tady v té sérii budu i sledovat, jak často potkám cheatry tím, že hraju na non-primu úplně novým účtu. OK, to je teda z toho videa všechno. Jestli vám líbí tady ta série, tak zanechte like, komentář, však to znáte. A uvidíme se teda snad u nějakého příštího videa, kde si už teda dáme normálně matchmaking. OK, mějte se a pa pa.